Tak vás opět vítám u kávičky s bleskem. Víte, jaký je rozdíl mezi občanem a voličem? Občanovi musíte pořád vysvětlovat, proč se nikdy nedočká toho, co mu jako voliči bylo slíbeno. O výrok týdne se postarala Jana Naďová, obviněná v kauze Čapí hnízdo. Co byste chtěla udělat jako první, pokud by to vyšlo? Jako první vejdu do dveří a požádám o imunitu. Myslím, že paní Naďová má šanci zařadit se mezi blondýny, které pronesly nezapomenutelné výroky. Já to vidím za britskou zpěvačku Samantha Fox, která pronesla: mám doma 10 párů tréninkových bot, na každý den v týdnu jeden. No, od této dámy bych si ráda nechala vypočítat důchod. Novopečená zastupitelka herečka Alice Bendová prohlásila: já vytápím na 21,5 stupně Celsia, abychom nenastydli. No tak ale také, Alice, ty vaše neuvěřitelné proporce by bylo škoda zakryt svetrem. A to není ironie, to je závist. A dále pokračovala: představa, že v těch budoucích mrazech zatopím třeba na 18 stupňů, tak to, přátelé, nasr a rozmazat, odsamcať, podsamcať, není středověk. No tak jestli tohle řekla na mítinci, tak se vůbec nedivím, že ji občané škrtali a křížkovali, jak zběsili, a dostala se do zastupitelstva v Zbuzanech. Ale Alice, pozor, vy jste kandidovala za ODS a ta právě ten středověk vymyslela a schválila. No. Rozhodně bych proti středověku nešla bojovat s Markétou Pekarovou Adamovou, která pronesla tohle. Podle mě není hrdinství to, že někdo bude dál vytápět na 25, ale pro mě je právě naopak ocenění hodné, když se někdo o něco sníží ten komfort. Ne, tak Pekarové zima nebude, tu hře je pomyšlení na vlastní konto. Já, kdyby měla přes 200 tisíc měsíčně, klidně vlezu i do studené vody a budu si myslet, že jsem v sauně. Já bych vytápila sněmovnu na 16 stupňů a povinně by poslanci ke každému bodu museli dělat obstrukce. To bychom konečně viděli, jak i mimo masnu vypadají zmrzlé držky. Premiér Fiala prozradil, jak budou na vládě šetřit. Vyšroubovali jsme každou druhou žárovku v lustrech. Já mám lepší nápad, což kdyby vláda zasedala pod pouličním osvětlením před budovou vlády, to byste mohli, pane premiére, vyšroubovat všechny žárovky. A rozpočet na příští rok bych schvalovala při svíčkách, protože už teď je jasné, že záhy bude pohřben. Cože? Čtu dobře? A měníme na vládě klasické žárovky za LED. A to jste ještě neudělali? Pokud já vím, tak Evropská unie stahovala z prodeje klasické žárovky v roce 2006. Tady je důkaz. Prezident Václav Klaus tehdy byl zásadně proti. Dokonce o tom psali u vás v Blesku. Jo? A v roce 2022 se dozvíme, že vláda s velkou pompou mění klasické žárovky za LED. To je jako kdyby myslivec si vykázal jako neuvěřitelný úspěch, že sice na lovu nic netrefil, ale z lovu trefil domů. Prezident Miloš Zeman slavil 78. narozeniny třípatrovým dortem. Nemá náhodou cukrovku? Tak jestli ten dort nebyl dia, jo, tak to je asi takový dárek, jako kdyby někdo předsedovi stanu Rakušanovi věnoval dozimetr. Jo. Teď už mi je pana Zemana líto, ale kdysi to byl skvělý objekt na politickou satiru. V roce 2000 jsme například se Šimkem napsali scénku Zeman v milionáři. Zaznělo v ní tohle. Čeština má 7 pádů, to víme všichni, to jsme se učili ve škole. Ale mohu vám v předstihu prozradit, že s Václavem Klausem v rámci opoziční smlouvy připravujeme i pád 8. Kudy kam. Tak teď by tenhle pád byl opravdu hodně frekventovaný. Mějte se, jak chcete, a příští týden zase u kávičky s bleskem. Ahoj.